Takže čau lidi, vítám se z dalšího videa z farmingu. A takže v tomhle díle budeme dělat tu řepu. Takže já si myslím, že se na tohle nemůžeme vrhnout. Tak za kamerou jsem koupil nový traktor. Takže by to zase mělo jít o něco líp. Sklidal jsem ty pole, jak jsem řekl v minulém díle. A ještě mám ta řepa vyrostla, před chvilkou jsem to zasázal, takže já si myslím, že si teď můžeme jít udělat trávu. Teď si tady vyrostla, jestli ne, tak to je pěkně špatný. Ale já věřím, že už bude, takže hop, nacouváme, bez vás jsme špatně. Tak, dáme si tady sačetku. Tak, pěkně. Ukažu, že nejde vidět. Jo, právě už je vyrostla, tak si to tady posekáme. To mi dílo bych chtěl, že stihnout koupit to nový pole. Tu řepu udělat. Takže asi jak tak dáme tu řepu, tak budeme mít těch 120 tisíc, co tam nevím ještě. Ale doufám, že jo. Takže toho videa bude asi o něco kratší. Ale doufám, že to bylo taky odberný. Takže si tady teď dělám tu trávu, tak jsem si uvědomil. Jestli ten druhý díl ještě vyšel, protože já to natáčím pár minut po tom, co vyšel ten díl. Takže já nevím, jestli už je tam, nebo ještě ne. Když ne, tak musím dělat. Asi jo. A zdovolím tak, že prostě každý díl se tam začát trávu nebo nevím. Protože ještě to nevyrostlo a já nemám co dělat, tak budu dělat trávu. Dobrý přím to je. Teď jsem si tohle koupil, tak jsem si měl to banán, to jsem takhle dostaný, že jo, nechci zadní, ale nevím. Takže co mám? Já jsem s tím naposledy bral stopy po obědě a odvážil jsem to, převezl jsem to na farmu. Jak se budu muset rovnout. Ne, jsem nechtěl. To fakt ale... Mám to, ale kde? Čekat. Bože. Já se nebudu muset prvět celou a to je hnojí. Ty já se budu muset prvět celou farmu. Počkat, já jsem loup. No tam to je. Já jsem
jsem si rozklikl jako věci, které mě připojí, a jsem si myslel, že to je vlačka. Dovezu to zase prodat, jak minulým díle na konci. Akorát, že ještě pak ten zbytek dám ovcím. Takže vlastně to bude tak. Je to dám ovcím a i to prodám, takže po té trávě vlastně už můžu mít. Spíš ne, ale našetřeno na těch 120 tisíc hele něco, že bude větší šance prostě, že když prodáme pořád, tak bude na těch 120 tisíc. Nebo aspoň jsem neměl, jak to mělo do sebe. Já tady pravý, to já jsem se lehko. Já říkám, že vrány jsou hrozný, já taky chci jednu. Ale já jsem se tak lekl. Takže já jsem v místnosti, kde je tady prostě okno do střechy. Takže já to viděl v tom prvním dílu farmingu. Ale já jsem se tak hrozně lekl. No tak, já dám to prodo. Pěkně, pěkně. Pěkně, pěkně. Kousek já máme. To je 100 tisíc. Počkej, jdem si. Já tady na chvíli střihnu, takže zkusím co vyřešit. No tak, jsem zpátky, můžeme jít. Připravil ty věci na tu řepu, ten poli, nebo než to tam připravím, kde to vyroste. Takže no, takže já se připravím ten ty věci a asi to bude teď tak, že já se ty věci připravím a asi vám to teď střihnu, jak se to připravu. No, ještě to mám připravené, všechno jsem si, že objem mám tady ve vločce, ještě z těch koní. Takže jsem se rozhodl, že mám ještě na počinu. Jo, tam.
To ani nevím, co to nazvalo asi to video tam to farmingu, protože já to že ještě ani nevidím. Já kontroloval jsem to, že jo. Tak pojď. To se jenom zasvávím. Takže kde ještě nemáte to tableta má nějaké, tak nepovědějte. Nebo to vám do noci tableta má nějak dá a řek. A bude vás nutí, lidi tam povědět, ale fakt prosím, že to nemůžu mít. On si to zasloužil. No tak já bych řekl, že tady už můžem stříhnout. No tak, střihte. No takže mám to už to všechno připravené, to je takto. Takže, no teď jsme dělali to přišel a zatím jich dělali tady. Můžu mohli dělat jen to, že to pokonáme na nějaký. Vydrží jsem to docela, když už tam mám pěkně připravené, tak už tam je. Nakoupíme to pole. No tak jdeme nakoupit. No, nebo. Tak pojď, mám ho, já všem. Je, já vám. Ten druhý traktor. A jde z něj, má tam taky asi zvířatku. No tak, a teď se chtěl čekat na když prostě. Prosím, dejme to tam. Tak máme to, říká to ještě nevyrostlo. Balíky tam mají, hnojíš tam mají. Ty starý nosek mám na to ještě od začátku zarezený. No od začátku do světa. Ne? Tak kam jedeš? Ty mě poštěl. Tak! A. Tak ho odsuděla! Tak si to osázíme sami. Thank you.
už musíme dát tři repy, jako tři dovolečky, takže první to dáme to pohnout. Pokud tady je vedro, tak se na něčem udiví, jsme tím myslím. Já vím, to je 32 stupňů. No tak jak bych to popsal, no. Manče řepa. To je pěkně rychlý. Samozřejmě, když chci to zkusit, tak... Aby zajímavé, kam běhám. Vící, jak to pojedu někam. Běhám na tanku. Já mu zkusím na tanku. Teď si ta tak rozmazovaná. Že jako... Chcete natankovat, nebo co? Včera, jak jsem končil to video, tak musel končit trochu rychle, protože jsme na zahradě a byli jsme tam asi tak tu desíti a bylo to prostě super. Tam pak jsem odpadl postel hned. Ve tři čtvrtě na jedenáct večer jsem odpadl úplně. Tak jako kdyby byl mrtvý, tak jsem odpadl. Ale tady už nám vyrostla řepa. Tak já tady vezmu tento traktoris, tak ho vypnu. Dám, vezmu hnojič a dám, ať to hnojí. Tam to pole. Hlavně, jak to nezhníje. Nějak jsem nahranej. Traktor a jdeme. Konečně řepa. Takže za to tak co se jdu. Tam je koupelně, já jsem to spravil. No tady se asi můžu než odlišet, tak mám těch potichů, ale asi. Co to zase otevíráš? Všichni tam můžu vzít takhle, jmena Rebela. Rebel, nevím. Tam můžu vzít takhle. Nevím, to bude vadit, tak kdyby se tam to máš. Já se zkusit k tomu a bude vadit, tak už ne. Hm, to ne. No bohužel, tak tam ten... Tam ten traktor, ale budu muset to dělat jen jednou. Pojď.
že se rozčilo, ale to se vadí. Já vím, že ty NPCčka jsou prostě jinak než normální člověk, který to prostě jen probourá a jede. A teď jsem si tady pěkně objevila. Kde se to vysypalo? Máme jedničku u Fáby a nebrzdilo to, protože to táhlo na jednu stranu a pískali brzdy. No tak, tak my jsme to dali do servisu, my jsme si to dělali sami, ale neměli jsme na to nervy, tak prostě jsme to dali do servisu a zjistilo se to, že to na totální. Řízení byl špatný, ten měl strašně velkou vůli. Kotouče úplně hebovatý. Když si po nich přál prsten, to nebyla gramotná ryska. Jak to má být? Ale prostě to byl tak hebovatý. Pak destičky. A destičky a kapouče typu mamu, tak já jdu naší, kterou doufám, že příští rok bude hotová, tak teď to bude motorské zety, které se vzalo hodně domů. A tam se řekla ještě jedna zase, kultivovat, nebo myslím, no tady pracujeme tam. No ne, to se musí taky zkultivovat, ježišmarja.
se udělám. Tak, jdeme to tady udělat. Je to pohledu něco menší, takže to bude teda to něco kratší dobu. Tady ten asi díl taky bude tak dvouhodinovej, protože možná ani na celou hočku to bude mít, protože já chci ještě stihnout to povacet přede mnou, tak chci stihnout kultivovat, tak aspoň jako jak se doma dává a aspoň prostě sklidit, tak aspoň sklidit. To je nějaké lepší, to bylo asi vypohnojený, nebo nevím. Pěkně tam dáme kukuřici. Sabíš teď, že jsem dlouhé mluvil, já jsem si ani neuvědomil, že natáčím. Tak, tam dám kukuřici, tak hned pěkně, pak to sklidíme. Tak, můžeme jít sklidit teda. No a... Teda jsem časovou neukrytou koordináty, protože mám nějakých 700 zvednutí sledujících, to není moc, ale Babel tam má nějak má ještě méně, proto chci, abyste to sledovali. Má nějak 300, ani se neblíží ke 400, prostě má hrozně málo a chci, abyste to začal sledovat, jenom kvůli tomu, že má málo. Prostě... Sorry, ale...
Iž. No tak. Je mi vysychat to se. Jak když se to ještě pak přibývá na videjku, tak nám to dá. Tohle video bude takový skoro bez mluvení. Dám si to ještě k tady. Tak poli. U toho se skvědím za kamerou a v příštím díle si udělám asi vyšlám tu kukuřici. Asi v příštím díle si udělám tu kukuřici. Když to udělat, buď uděláme jen kukuřici, nebo si možná koupíme na brambory. Uvidíme. Já tady doufám, že si to koupíme to na brambory a uděláme to. Tak ukáž, kolik toho je. 90%, to možná ještě ani nebudu. Ale to. Ceny se rozměnil. Takže asi ještě udělám to polece tady. A může se třeba... Tak tady to už vydělám. A... Tak... Si už... Byte vydělám za kameru a tu kukuřu... Ty si sklidíme v příštím díle. A to poudělám za kameru. Asi. Nebo asi, určitě. A... Tak ještě... Pohnojím pěkně. No a já si myslím, že už bychom mohli končit, protože už to trvá docela dlouho. Já si tady vám ještě ten traktor. A dobře mi píte jako mě. Já si myslím, že už bychom mohli končit. Takže asi nemám nic říct, takže čau. Čau.